Gábino, jsme tady dneska na misi. Jak vzpomínáš ty na svoje velké vítězství? No, takhle, vzpomínám strašně ráda. Bylo to před skoro 10 lety. Byl to jeden z nejúžasnějších večerů, jaký jsem kdy zažila. Spíš v tom smyslu, že já neměla tehdy žádný očekávání. Spíš jsem se prostě těšila, bylo to zrušující, bylo to nový. A dopadlo to tak, jak jsem úplně nečekala, ale o to samozřejmě krásnější to bylo. A byl to obrovský a je to obrovský zážitek doteď. A máš mezi holkama nějakou už favoritku? Přiznám si, že nemám. Já to budu muset dneska všechno vidět doslova na vlastní oči, abych se rozhodla, a šolky opravdu uvidím. Věřím, že budou jedna krásnější než druhá, nebude to jednoduchý, ale přeju jim to, doufám, že si to užijou, bude to určitě velkolepý, tak ať jsou hlavně spokojení a krásně na to jednou taky vzpomínají. No, dneska jste si udělali s manželem pěkný večer, tak kde jsou děti? Jeden hlídá druhýho, starší mladšího, předpokládám. No, já doufám, že jsou v postýlkách a už spinkají, jsou s babičkou a je to pro nás velmi vzácná chvíle, tak doufám, že si ji užijeme. No a přece jenom prvorozený už je jako celkem starší nějak, tak už vnímá, že o Vánoce, to už se musí, už se u vás mluví o Ježíškovi hodně teďka. Maria, já myslím, že každý rok je to krásnější a krásnější, protože to dětství, respektive ty Vánoce v dětství, když je člověk opravdu maličký, věří na Ježíška, věří na to kouslo, neřeší žádný nesmysl okolo, žádný stres a opravdu se jenom těší. Je to nádherný, je to fakt úplně nádherný. Dopis Ježíškovi, přání, ty ozdobičky, on to miluje, on je navíc velmi takový citlivý a empatický, mi strašně podobný. Je úplně boží. Takže je to kouzelný, je to kouzelný. A slavíte sami nebo se scházíte i se ségrou, jako celá tady tato velká rodina? My jsme to loni zkusili poprvé, že jsme byli s mojí sestrou i s mým bratrem, oba dva mají 3 děti, takže u nás bylo skutečně veselo, byly to naše první Vánoce v baráku, co jsme s manželem pořídili. A bylo to obrovský, bylo to hlučný, myslím, že Kam se hrabe film sám doma, ale jako bylo to nádherný, jenom letos mi říkají, že 24. už to asi znova neskusíme, že možná zase za několik let, ale vždycky se pak sjíždíme během svátku, aby jsme se všichni viděli, protože o tom Vánoce jsou o rodině. No a co Ježíšek? Přináší většinou to, co je na seznamu napsáno? To je to kouzlo těch 5letých dětí, protože jim hlavně stačí cokoliv, mají z toho radost a když si s nima pak hlavně hrajete, když to není jenom o tom, co jim dáte, ale když si s nima hrajete s těma hračkama, tak jsou nejšťastnější. No a nežádný starší na mladšího, protože většinou těm maličkatým se věnuje najednou mnohem víc pozornosti. U nás je to rozdělený. U nás je žádný vždycky, když jeden má víc pozornosti, druhý má víc pozornosti, jsou to různý chvíle, umí každý se hlásit o tu pozornost, řekněme, ale jsou úžasný. Oni jsou super bráchové, jsou to hodní kluci, takže tam žádný boje nejsou velký. No ale máte 2 kluky, tak ještě holčičku by to chtělo, ne? To jsem dneska ještě neslyšela, ale slýchávám to často. Kluci jsou splnění. Já jsem vždycky chtěla 2 kluky, kdyby někdy přišla 3. holčička, jak se bránit nebudeme. Ale upřímně máme 2 kluky a myslím, že jsme s tím takhle spokojení, protože vydají za asi 10 občas.